Dobrý den, vítáme vás u nás ve Vyšaj Electronic Prachatice a i právě do našeho závodu potřebujeme nové lidi. Tak pokud máte zájem, určitě za námi přijďte a můžeme se jich podívat dovnitř. Pojďte. Čisté prostředí, nenáročná práce a skvělý kolektiv. Právě tohle a ještě více najdete v závodu Vyšaj v Prachaticích. I sem hledáme nyní nové kmenové zaměstnance. Ta práce je rozmanitá, pestrá, nedělám celý den jedno a to samý. Střídám tady třeba 100 operací. Takže to je na tomto hezký, že nesedím s lisem u ruky jako robot. Nabízíme lehkou práci, vysoký plat a rodinné benefity. Vyšaj Prachatice čeká právě na vás.